Krásný den, tady Jezabel a Mike. Dnes si zahrajeme retro akční FPS s názvem Hrot od vývojáře Spytihněva. Spytihněv vlastním jménem zřejmě Vítek Jadrný se společně s Radkem Adamcem podílel v minulosti na několika hrách. Zpočátku se prezentovali pod názvem Ufouni, posléze pod přezdívkami Ain Arch a Avrix a poté pod týmem Sudokop. Spolupracovali, tady si nejsem jistá, jestli jeden nebo oba dva, na hře Nex 43 Kov na Kov a do projektu Becherovka Games se přihlásili se hrami Okulděje 3, Becherbar. Tady je to sporný, jelikož vývojáři se úplně nedají dohledat tady k tomu ročníku a já jsem se k tomu dostala, že jsou pod tím podepsaný Ufouni v rámci původní výsledkový tabulky, kterou jsem dokázala najít v archivaci, ale takhle, nemohla jsem sehnat ani tu hru, pak jsem ji sehnala, spustila, ale tam žádní autoři nejsou vypsaní, vůbec tam ani ve vlastnostech toho souboru, nikde to není uvedeno, takže tady je to hodně sporný a s tím, jaký tam měly chyby, ty lidi, co dělali třeba ten web a psali tam i ty hry jako takový, který se tam přihlásili a k ním ty vývojáře, tak to tam vždycky nesedělo, bylo to tam zmatený, různě to tam fakt jako bylo i chybně napsaný, takže si vůbec nejsem jistá, jestli tu hru Becherbar opravdu vytvořili a spíš bych se klonila k tomu, že ne. Ale jako další ještě se přihlásili s Královnou jezer a tu teda víme jistě. Posléze pod názvem Sudokop vyšla hra Legie, která dorazila při příležitosti 10 let od vydání na Steam, kde dostala nějaké opravy a vylepšení, získala Steam achievementy a je kompatibilní na Windows 10. Podle dohledání se zřejmě právě Avrix posléze přejmenoval na Spytihněva a v roce 2017 vydal hru Tragédie Ruprechta Falckého, která je taktéž k nalezení na Steamu, stejně jako dnešní hraný titul Hrot. Teď trochu informací k Hrotu. Autor na Hrotu pracoval 3 roky a posléze ji na začátku roku 2021 zpřístupnil na Steamu v předběžném přístupu. Hra má mít celkově 3 epizody, 26 levelů a odkazuje se na střílečky z 90. Odehrává se v alternativní historii komunistického Československa v roce 1986, objevuje se zde několik reálných míst a je psaná ve vlastním autorově engineu v Pascalu. Tady mám nějaký poznámky, co tady chci na začátek říct, ale prvně tady musíme říct v rámci kanálu dvě informace, které mě napadají. Jedna z nich je ta, že teď nevycházely videa kvůli tomu, že nás skolila nemoc a proto se i omlouvám, je na mém hlase, mě ještě není úplně dobře, nejsem úplně zdravá. Já doufám, že to dneska dám, protože se na tu hru strašně těším a nechci to už odkládat. Ale kvůli tomu vlastně teďka nevycházely videa, protože jsme byli nemocní, nás to nějak skolilo, já z toho ještě moc venku jako nejsem. A druhá věc, tak jsem trošku zblblá, tak doufám, že budu mluvit jako normálně nějak, aspoň trošku k věci, že mě ta hra pohltí, já už jsem ji zkoušela a naprosto geniální, ta hratelnost, já se strašně těším. Ta hratelnost je strašně plynulá, ta atmosféra, hudba, vůbec jsem to nečekala, nebo já jsem v to doufala takhle, jako jsem v to doufala a zatím se mi to potvrzuje, že ta hra opravdu asi bude stát za to. A druhá věc, tahle ta hra je bohužel, nebo ne bohužel, ale je dělaná tady tím stylem, že je rozkostičkovaná sama o sobě, protože vychází z těch starých 90-kových her a my máme problém, nebo my, YouTube má problém, jelikož nám rozmazává i hru, i vlastně naší kameru, takže já už od nějakého Becher Islandu vlastně fejkuju ty videa na YouTube na 1440p, takže pro diváky tady ta informace, která se tady asi musí říct, jestli nás teďka vidíte naprosto šíleným způsobem rozkostičkovaně, tak si nás dejte na 1440p, i přesto, že to vaše rozlišení nepodporuje, to vůbec nevadí, protože je to prostě jenom nafejkovaný,
rozlišení a v tomhletom rozlišení už je naše kamera aspoň trošku koukatelná a i ty fragmenty v té hře potom nejsou tak znatelný. Takže to je v rámci kanálu a jinak hru Hrot sleduji od začátku, ale nikdy jsem ji neskoušela hrát, to až dneska vlastně při zkoušce natáčení, nahrávání, aby velikostně a všechny tyhle ty věci, asi to znáte, nebo víte, jak to je vždycky ta hudba, mikrofony a tyhle ty věci. A čekala jsem celý ty roky vlastně na plnou verzi, viděla jsem jen krátký nějaký hratelný ukázky, to jsme vlastně viděli i spolu a netušíme, jak rozdělíme videa, uvidíme, to je další věc pro diváky, uvidíme, jak dlouho nám zabere jedna mise, jestli to bude na půl hodinky, do 20 minut, jestli dáme v každém videu dvě mise, jednu misi, to uvidíme vlastně v průběhu, takže to takhle dopředu bohužel nemůžeme říct, uvidíme, jak dlouho nám to zabere, budeme bloudit a tak. A pro případné nové diváky našeho kanálu, pokud by byl zájem o předchozí hry, jo, tak můžete u nás najít zmíněné Okulděje 3 a Královnu jezer, které jsme hráli v rámci série her z projektu Becherovka Game a možná se v budoucnu dostane i na ten Let's Play Legie. Doufám, že jo. To tady musím říct pro ty nový diváky, který by tady případně byli, aby věděli, že jsme od tady toho tvůrce už hráli i ty předchozí hry a hráli jsme vlastně celou sérii Becherovky Game a určitě věřím tomu, že každý hrál aspoň jednu hru tady z té Becherovky Game, takže se tam určitě najde něco z nějaký nostalgie, co zná, co by ho zajímalo, co by ho mohlo třeba bavit. A poslední věc, kterou tady musím říct, tak my v drtivé většině obecně hrajeme hry na 100% a ono, když se to hraje za kamerou a nenatáčíme to, tak je to takový, že nemusíme spěchat, nemusíme hnát, nemusíme to úplně řešit. Nemusí to být koukatelné. No, právě. A hodně potom stříhání a bloudění. A já jsem se dneska zkoušela ten první level a zjistila jsem, že ty secrety, to je vlastně informace pro tebe, jsou tady docela takový domovský a takový ty pokus omyl chodit kolem stěn a fakt Ečkem klikat naprosto na jakoukoliv stěnu a cokoliv, co vesměs ani nemusí reagovat, tam nejsou žádný ukazatelé ani nic, co by ti řeklo, hledej tady, nebo tady něco je a občas je to fakt tak neznatelný, že ty hráči opravdu museli prolízat se, myslím, centimetr po centimetru, aby vlastně objevili některé ty secrety, takže takhle. Já věřím tomu, že hodně tvůrců tady tu hru bude hrát a řekne na kameru, že za kamerou si právě projde tu hru na 100%, objeví všechny secrety a tyhle ty věci. To je jedna věc. Druhá věc je taková, že si to člověk celý projde s tím, že vlastně už dopředu ví, kde ty secrety jsou, takže už ví, kam má přesně jít a ty secrety si vlastně odemkne a tímhletím předloží ty videa na YouTube a my jsme vlastně se rozhodli udělat takovou zlatou střední cestu a kompromis v tom smyslu, že tady je mapa a já jsem tady dokázala najít myslím, že je to na Steamu, přímo tam vlastně ve fóru, tam někdo dal vlastně vypsal veškerý ty secrety, ale takovým způsobem, který je mi docela jako líbí se mi to, jakým způsobem to tam vypsal, jelikož on tam dává nápovědy. To není tak, že by tam dával videa, že by tam dělal cokoliv. On tam dá prvně jako nápovědu, kde zhruba asi ten secret je. A pokud nevíš, tak si můžeš vlastně vyspoilerovat a otevřít, jako zobrazit další nápovědu, která ti to už přesně řekne. A je tam i mapa. A my jsme se vlastně rozhodli to spojit tak nějak dohromady. Za prvé, aby jsme nezdržovali, aby jsme to nehráli tisíce hodin, aby jsme to nebloudili, protože my to chceme hrát na 100%, tak abych to nemusela stříhat a tyhle ty věci. My si to pomalu budeme procházet, to, co objevíme, za secrety v každém levelu to objevíme, to tam prostě bude. A vždycky někdy ke konci, nebo tak jako v tom průběhu, já tady si to budu otevírat, budu se tam dívat a pokud tam někde něco, tak to prostě vyberem a pokusíme se tady ten hrot obecně dohrát na 100%. Co nejlíp. No. Mhm. Všecko? Všecko. Takže já bych to moc nezdržoval, jdeme na to. Určitě. Takže nastavení, ovládání,
ovládání, jo, co pak tady máme? Cítil jsi myši, Tohle to je vtipný. Ovladač naštěstí není připojen. Takže pohyb klasika, kopanec blízka, svítilna. Já jsem ti tady vlastně říkala, že skrčení tady F6, není. F6, jo. A to si musíme zapamatovat. Hlavně bych to doporučovala s těma granátama. Předtím, než hodíš granát, my jsme docela zjišťovali, že tady asi tady bude docela omezený ty náboje. No, takže budeme šetřit a budeme hodně ukládat. Hodně omezený. Obecně. A předtím, než hodíme granát k nějaký prasklině, která tady představuje občas nějaký secret, tak si to zřejmě uložíme, protože ty granáty taky jsou omezený. Takhle bych to viděla já. Zvuk necháme, obraz. No, asi to necháme, jak to je, co to je, maximální počet snímků vypnuto. No. Tak když to vypnem, tak prostě... Dobře, takže... Načí skvělé věci. Skvělé věci, co to je? Obludarium. Digihra, recept 1, 2, 3 a Orloj. Aha. A co se tam píše? Simulátor staroměstského Orloje. Odemkne se po dohrání epizody 3, epizody 2, epizody 1. Nejprve najdi digihru. Že to bude nějaká minihra. No jasně. Chápu. Takže jdeme do toho. Dáme si kampaň. Určitě, určitě, já se na to strašně těším. No a epizoda? To si tuhle, že jo? Jsou tady ty tři epizody, tady to vidíme. No, modrá knížka, bažant, mazák, dělomrt. Spalovač mrtvol. Tak my si to dáme za mazáka. A tamhle dole ještě čistíš, tam bylo nějaký štít vypnuto asi kosmonautů. Že tam možná bylo napsané, co jaká ta obtížnost vlastně dělá. Takže počkej, tady se určitě nezaměřuje a s tím se hází granát, jo? Pravým tlačítkem myši. Pravým tlačítkem, to můžu mačkat, to zase... A máme jenom jeden. Vrcholnou povinností a věcí cti každého občana je obrana vlasti a jejího socialistického... Zřízení. To se pamatuju. To nemusím ani číst. Takže skrčit tady nejde, jo? Kopačka, aha. Shiftem kopeme. Ečko, dobře. Já jsem to chvilku hrála, ta atmosféra, jak jsem říkala, je tady naprosto uchvatná. Ta hudba, to prostředí a ta hratelnost. Strašně dobře se mi to hrálo. Hele, tyhle ty možná jsou výbušný. Ano, tyhle ty jsou výbušný. Je, brokár. Klasická domovka. Tady máme za úkol zničit rozvaděč. Ale tady ty dveře ještě nepůjdou otevřít. Pozorovatelna, tam se můžeme jít podívat. Jo. To je jenom pozorovatelná, tam nic jiného nebude. Já to tady neznám. Já vím. Teď jsem chtěl přiblížit, mohl bych hodit granát. To je takový... Jo, a není tady fall damage, můžeš normálně spadnout. A nic se ti nestane, to už jsem zkoušela. Tak... Teď tady, já jsem se chytal za to, no. Jako tady u toho prvního levelu ti ještě budu moct pomoct, no. Nějakým způsobem. Tady máme první secret. Tohle? Jak je ta stěna tmavá. Tak tady je prasklina. A občas se... Aha, vidím. Ono před chvílí ti ta hra řekla, že Fkem dáváš baterku. Ale ono to bylo v takové rychlosti, protože tam byl ten sud, první nepřítel, že... To pak se tam mám hodit. Hele, počkej, možná ne? To možná... Jestli bouchá, jo? Můžeme to zkusit. Jako granátky si jako budu šetřit spíš než... To můžeš, normálně to můžeš.
Tady na ty bych používala srp. Protože bych si... Ano, přesně takhle jsem to dělala. Že tady jsem používala... Tady ještě jedna. Jej! A toto je nešikovné. Je. Jinak, jak se ti to ovládá? Mě to jo, přišlo... dobře, lítá to svěže. Jako ta odezva je naprosto perfektní. Ovládá se to fakt dobře. To chce jako zkusit, že je to velice atraktivní, to ovládání. Ten pohyb, ta reakce, všechno. No a tady vlastně vpravo, nahoře, ne, když půjdeš sem, tak tady nahoře je rozvaděč, tady ten musíme rozbít. Aby jsme tím, a teď se nám tady otevřely dveře. No vydá, tak to mě vůbec se napadlo. Taky jsem to hledala strašně dlouho. Počkej, jak se to mám dát srp? Ušetřila jsem nám teďka trošku času tomu dlouhému úvodu, co jsme měli. Pojď, myšičko, myš. To šlo jenom 17 nábojů. To bude krysa, ne? Myš je domácí, ne? Aha. A tady hele, je... Tady babuška. Je. Mm-hmm. Matrioška. Tyhle ty malinký interakce a malinký detaily a nápisy a ještě v češtině a... Já se úplně tu hru miluju. Ještě jsem jí nehrála, miluju jí. Jsem do toho úplně zažraná. A tady nic není? Je. Za tady, vlevo od té matriošky, by měl být secret. Tady takhle, když půjdeš a doleva. Tak tady, když klikneš Ečkem, dík té stěně. Aha. A přesně tady tohleto považuji za takový ty domovský secrety, který neobjevíš jen tak, bez toho, aniž by se tady všude chodil a prostě mačkal Ečko, dokud se něco neotevře. Aha, ale on moc neskáče, koukám. Ale tady přeskočíš tady z těch krabic, přeskočíš tamhle, aby si to mohl vzít. No, sice jsem úplně nedoskočil, ale... S tím se dá něco dělat, ne? Vůbec netuším, jestli tady fungují headshoty. No, jako fungují v tom smyslu, že jde... ty mě... Že jako jde zastřelit do hlavy, ale... To jde zapnout? Jde. Já ti to říkám, jakože mi se strašně líbí ta interakce, že i tyhle ty malinký věci. Ale to. Ať zase neuděláme škodu státu. Socialistickému zřízení. Ses přepl už do jiného režimu. Jako ne. Doslovně ses přepl do jiného režimu. Hele, nabíjení tady je. Co si myslíš? On nabíjí automaticky. Viď? Mm-hmm. Nejde to Arkem. Já bych řekla, že ne. Akorát teď mi došlo, že jak tam jsou ty praskleny občas tý zdi, co představuje ten secret, tak číst Majakovský tam bylo? Lenin, soudruh Lenin, věčný Lenin žil, žije a bude žít. Majakovský, Takže jsem se dočetla, že ty praskleny v tý zdi... Ježiš, vlčáček. Nech. Se dají rozbít, ale... oni vydrží hodně. Aha. A jak skáčou, tyhle jsou hodně nebezpečný. Takže se dají rozbít za prvé granátem a potom teda tím výbušným sudem. To jsme si zkusili, ale mám pocit, že možná ještě něčím. Počkej chvilku. Počkej, mlíko by mělo být tady jako lékárničky, ne? Ty to nesebereš. Zkus potom přejít. Zkus to zavřít a přijít potom. Nejde. Tak není. Počkej. Tady už něco povídají.
se dá rozbít. No dá. To jsem nevěděla. Já taky ne, ani jsem jako úplně nechtěl. Takže tady, hele, očkej, secret, tak tady žádný není. Tady jsme byli. Jejo. Tady je to ta. Tady je štáb, jo. Aha. A můžeme si ukázat tu mapu, prosím tě? Já tady chci říct totiž ještě jednu informaci. Když klikneme na M. Jo, počká, tady se na to o to. Na mapu. Tak já jsem jenom chtěla ukázat, že ta mapa se průběžně, jak my chodíme, vlastně objevuje. A ono jde o to, že když nejdeme třeba do rohu, tak se to reálně neobjeví celý. Jestli mi rozumíš. Rozumím, a teď jsme udělali srepa kladivu. Mm-hmm. Že třeba tamhle, ty to máš useknutý a nemáš to celý, ale tam jde jenom o to tam jít a najednou se to tam ukáže celý. Že musíš jít fakt úplně k tomu. To jsem zjistila dneska, jak jsem hledala právě ty secrety. Já už to vidím. A myslím, takhle, nevím, jaký z toho má mít pocit, protože ono to člověka trošku nutí v tom, jestli tam není secret. Že to tam není objevený, jako kdyby tam bylo něco třeba tajného a nebo skrytýho, jestli mi rozumíš. Rozumím, no. Není, no. Není, takže počkej, takže máme klíček, kam jinam se nedostanem. Co je toto? Tyto dveře se otevřou jinak. Jo, jinak a jak? No, můžeš jít, já si myslím, že to nemáme. Asi jo, hle, zkusím teda jako... Mhm, tady. O, on se vyzvracel. Viděl jsi to? On se vyzvracel. Asi mu nebylo moc dobře. Vyzvracel kostičky. Hle, soudruh Gustav. Jo. Pamatuju to. V šuplíkách nic není? Já nevím, jestli jsi něco sebral, jestli tam něco bylo. Ale jdu otevírat. Mapa vodních zdrojů a vodovodních... Řádů. Řádů. Když jsem to zkoušela, tak jsem samozřejmě tady zatím hledala nějaký secret. To ale všechno rozbit. Hustě, takže... Zbraň! Tyhle ty nemám ráda, ale zjistila jsem, že když se držíš hodně z dálky, v dálce, že když si udržíš odstup, no, tak ho normálně ustřílíš tou pistolkou a můžeš šetřit. Protože on po tobě háže jenom ty granáty. Vypadalo to tak, jo. No, on háže jenom ty granáty, zatímco jsem viděla. Možná má nějaký útok na blízko, samozřejmě. Tak. Tady máme výtah. Kam pak to jedeme? Takže jedeme dál. Jo, to je nějaký skrytek. Jo! Na mapě, můžu jenom, ještě poslední věc, tamhle vpravo vidíš z kríše, kolik z kolika máme. To je dobré vědět a... Toho jsem si právě všimla dneska. A jsme v háji. No a takhle přesně já je... upižlávám. Pozor, pozor! Oh, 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 oh. Začala nám hudba. Ježiš, pak jsi se tady vzal ty. Daleko dramatičtější. To je docela rapidně nám ubí. To, mizí munice. Penízek. Hmm.
pes. To nerad střílím pejsky. A na té druhé straně. Hala. Jo, tady máme ten monitorovací systém. A to, když budeš klikat, tak se přepínáš. Jo. Hala, tamhle stojí. Mhm. Neřád jeden. A hala, venek. Jo, pak se toho vyskočím. Hudba je tady luxusní. Aha, escape. Ta hudba se mi tady šíleně líbí zatím. Jediný, co mi asi takhle jako trošku vadí, je, no, že když se bereme zbraň, takže se hned mm-hmm. tam objeví, takže jako nechtíc může člověk střelit. Nejde. A na té druhé straně, tady jsi sebral penízek, jo, a tam na té druhé bylo co? Tam jsme přišli. Jo a jo, vlastně tam jsme přišli. No jo, jasný. Já vím. Už to vidím. Už to vidím tady z té strany, takže už si to pamatuju. Tady je další secret. Kde? Když půjdeš, počkej. Tamhle vidíš tu rezavou tu. No. Tak nad tou rezavou, nad tím rezavým flekem máš tam vběhnout a nahoře nad tím je vlastně plošinka. Tam bys měl skočit, ale musíš to aktivovat Ečkem a počkat, až tady to přejede. Zkus to. Aha. Jasně, rozumím. Zajímavý toto. To je zrovna zajímavý, přesně jak říkáš, protože ta hra ti vlastně řekne, aby se nestupovalo do kolejiště. Jezdí tam ten vlak a on je tam secret. Tě budeš házet na mě. Tady potřebujeme klíč. Ten zatím nemáme. Tak, to je nějaký klíček. Potřebuješ aluminiový. Tak co pak to tu máme? Hele, záchodky. No jo, funguje to. Všichni víme, jak se pozná kvalitní hra, všichni to víme. Hele. Vložky Balteru novin. OK. Byl tady nějaký soudek? Nebyl. Ježiš. Ale možná bychom si to už mohli uložit, ne? Uložil jsi to vůbec ještě? Ne. F6. Hra uložená a... Tak zkusíme hodit. Pravým tlačítkem. Pravým tlačítkem. No, stačí. No a přesně tohle to se děje, ty granáty se tady vůbec nehážou dobře. Jo. Ale... No, to je blbý. Já bych to normálně nahrála. Nahrajem to. A je to instantní. Je to hrát? Dobrý. To je dobrý. Hmm. Blbě se to tady háže, no. Stejně ty zmizí. Hmm. Možná, jo. Ne. Je, tak první chybka taková, teď nevím, co to je lepší, že dělá. Není. Musíš tam ten granát nějak zarazit, aby tam zůstal, no. Aha. Fů. Ale teda takovýhle problémy jsem s tím házením neměla. Ty jo, tak já vlastně nevím, co s tím. Jako takovýhle problémy jsem neměla. Je to ty furt. Já to házím tam jako zkus to, no tam, jakoby, zaklíni to tam tak, no, aby se to rozumím, odpinklo od toho rozumím, záchodu. To vidíš. To tady přece nemůžu ty takhle. Rozstřílet to nejde, viď? No jak jsem před chvílí říkala, já si myslím, že ty sudy, pak granát a že možná ještě ničím. Už? Ne. No. Jo. Už. Co pak tady máme? Musíš skočit. Máme tady další skrýš. Brokové náboje. A tohleto rozstřel, no. Že by to mělo jít? Jo, tohleto rozstřel. Tamty nešly, to jsem zkoušela.
ty, jak tam byly předtím, ty jsem zkoušela právě taky potom rozstřílet, když jsem nedopatřením zničila tady tu ventilačku. A ty teda nešly. Tady ty jdou. Ne, mám potřebu ten, když to mám jako sem, jo, klíček. Je! Yeah. Metro, stavba. Česko, co tam je napsaný? Co? Metro. Jo. Metro, stavba, Československo, sovětské spolupráce. Ty vole, ty seš. Tak tohle to jsem trošku nevychytal. Jsem nečekal, že může tak... Ještě někdo tam je. To je takhle strašně málo náboj. Tak ještě míň. Další domovská věc. Sebereš klíč a hnedka se tam odkryje nějaký tajný vchod. Jau. S nepřátelama samozřejmě. Tak, tady nějaký secretek nevypadá. Takového pěkného kalacha tady, jo. Co nemůžeme vzít, jo. A jdeme dál. Tady u toho člověk říká, nakolik je to záměr a nakolik teda není. Když se teďka ten mrtvej nepřítel probagoval trošičku pod tu plošinku. Tak tohle nic teda. Kam budou ty hladry. Tady máme ty kosmonauti. A jdeme ven. To si uložíme. Takže jdeme z hájí. Jdeme z hájí. A tady ta atmosféra je fakt dobrá. A ta hudba. A ta obloha. A to všechno. Ale on teda vůbec neskáče. Ale do dálky jo, do dálky trošku jo. Jejda. Hele. Brokové náboje. Fakt. Hustě ty. To jsem nečekal. To jsem taky nečekal. Tak jsem to zkusil. Ona ta hra je trošičku o tom prozkoumávání toho, co tady všechno všude je, no. Což se mi taky líbí, je mi to sympatický. Jo. To super. Mně se ani nechce moc povídat. Čekej, to mě dej. Tady máme vývězku, ukáž. Uranové doly Příbram přijímají nové pracovníky. Průmyslové kaly z houba našich toků. No, rybička, kostřička. Mléko, základ zdraví. No, vida. Karel Gott. To je pejsek. Upřímně, jak jsem to zkoušela hrát, nevšimla jsem si, jestli ti nepřátelé, třeba jak hážou ty granáty, můžou zranit ostatní nebo sami sebe. Myslím si, že snad to... Mně to právě úplně nepřišlo, co jsem viděla. Pejsek hoří skoro, hla. A tady tím jde taky otáčet, interagovat. Je, takhle jsme si hráli jako malí, tyjo, v trubce a tady na tom. Na zemi kouli na kolo. No jo. Tady máme pivnici. Počkej, já jsem očekal, že vylezeš. A oni ti nepřátelé, když jsou takhle dolů, tak oni skáčou za váma, ale úplně to jako nedokážou. Ta umělá inteligence není natolik, co jsem si zatím všimla, inteligentní, aby vyskákala po těch krabicích k nám až nahoru, ale skáčou tam, snaží se po vás pořád střílet a dobře se zasahujou v tom vzduchu.
Jo, skrčit se tady nejde. Mm-mm. Hele. A to nejde. Počkej. Aha. No a nějaký secret text jsme tady neviděli, takže... Takže jdeme dál. No, tady je secret právě tady. Tady na tom místě je secret další. A jdeš skoro správně. Co to znamená? Mm. Aha. Asi hra nás měla naučit předtím tu mechaniku toho, že když střelíme do rozvodové skřínky, že nám to něco otevře. Jenom pistoli nebo co? To je kravina. To je kravina, vždycky máš pistoli. Nebo že by fakt ne. A teď si právě otevřel nějaký průchod. Tak, tady si nazobeme. Mhm. To je dobré. Plzeň! Radiaci, ty. Taky. Hele! Musí se trefit. Takže my se můžeme jakoby i... zahrát kulečníček. Paráda. Paráda. Ale můžeš všichni tam to, udělej to. To by byl nějaký achievement, ne? Ty jako dohrát. Mm-mm. Jak to víš? Já už jsem to dělala. Aha. A dohrála? Mhm. A nic jo? Nevšimla jsem si toho. Ale tobě to nějak nejde. Já jsem měla štěstí. Mě to tam hnedka šlo. Je, tak já tady do toho machám, že jo? To jen tak... Hra na ty koule. No dobrý. Pivo není. Pivo není, jo. To jsme nebyli my, ne? Ne. Má útok zblízka. A tady je tlačítko a tady tím tlačítkem my jsme se dostali do dalšího levelu. Počkej, to je konec, viď? Mm-hmm. No tak to ještě nechcem. Chybí nám nějaký secret? Myslím, že hodně. Jo, takhle. Podíváme se. Nevím. Podíváš se, prosím tě. Jo, jo. Ještě chvilku, jako. Tady jsou lahváčky, co pak tu máme? Plzeň, no jo. To je fakt už nic cenit, jo. Opět z šesti. Takže nám jeden někde. Už vím, jak se teďka prolejzal. Já jsem si vzpomněla, jak se teďka prolejzal. No, znova tam jdi. Do té šachty tady. A secret, v té šachtě je secret tady. A jo. Myslím, Ečkem to musíš otevřít. Aha. Mhm. Takže měli bychom mít všechny. A tady my jsme se vrátili zpátky, jestli si pamatuješ. Ty jsi tady z druhé strany, jestli jsem chtěl dostat. Ty jsi snažil to? Mhm. No jasný. No máme všechno. Čekaj, ty jsi se ztratil. Potřebuji sem. A máme vše, takže... To je paráda, jak dlouho natáčíme. No, čekaj, chce. To nechceš vědět. 40 minut. No, tak to je akorát, takže... Já nevím, bude tam nějaký příběh, nebo se hnedka dostaneme do dalšího levelu? Absolutně netuším, mám to zmáčknout. Asi jo, poprvý aspoň jo, ať to zkusíme, co se stane. No, konec levelu. Tady. Aha, takže máme hrdé vítězství kosmonautů, obludy, 40, máme i všechny obludy. Já doufám, že to bude povětšinou, když budeme dělat ty secrety. A v nějakých těch secretech budou nějaký obludy, že i všechny pozabijíme. Tak já bych to viděl, co kolo to prostě je to.
No ale měli jsme tady úvod. V dalších levelech a v dalších videích už úvody mít nebudeme a doba hraní je 25 minut. To je akorát. Myslíš? Uvidíme. Uvidíme, ale tak jako bylo by to 28 videí. To se mi zdá hodně. Uvidíme. Takže co, tak teď se rozloučíme? Tak tady se asi rozloučíme, takhle jako ochutnávku toho, aby diváci věděli, jestli je to aspoň trošku zaujalo, chytlo, bavilo, cokoliv, líbilo se jim to a budou se na to koukat, nebo si to zahrajou sami, nebo se je nalákáme, že se budou koukat od nás. Klidně koukejte, ale my budeme pokračovat hned, takže doufám, že se nám video líbilo, hra hlavně, že se vám líbí a zase příště. Ahoj!